Krásný večer, vítejte u Prásku a jdeme na pěkně žhavou kauzu, která naše slavné vytočila do běla. Být alespoň jeden den slavnou celebritou, užívat si pozornosti druhých, odpovídat na zvídavé otázky novinářů, nekonečné večírky a párty. No, někteří takový život žijí, ale pak jsou tu někteří, kteří by ho rádi žili. My vám teď představíme jednu zajímavou osobnost, fanoušek celebrit, ale také někdo, kdo jim pěkně pije krev už řadu let. Kdo je tenhle údajný manažer celebrit? To je ale drzounek. Lidské vztahy často připomínají ty zvířecí. A pro příklad nemusíme chodit vůbec daleko. Vlastně jen kousek. Dáda Patrasová a Felix Slováček. Tak těhle dva poslední měsíce plnily stránky bulváru snad úplně všude. On jako věčný záletník a ona zrzená manželka. Teď se objevili na jednom pódiu a Dáda vrátila Felixovi pěkně tvrdý protiúder. Podívejte se sami. A ještě než se podíváme za Honzou Nedvědem, máme tu pěkně pikantní odhalení. Plastické operace a slavní jako by šly ruku v ruce, jenže ne vždy se povedou. My jsme pro vás zmapovali hvězdy, kterým se plastické operace vymstily a vypadají mnohem hůř. Kdo má tedy za sebou spackanou plastickou operaci? A teď už slibovaný Zdeněk Macura. Osobnost, kterou vám snad ani nemusím představovat. V minulosti samozvaný ochránce Ivety Bartošové, dnes ochránce týraných žen známý svými domečky z palet. Náš reportér byl vyslán přímo do terénu na jednu z jeho vyhlášených přednášek. No a co natočil, tak tomu fakt neuvěříte. Je tak. A protože jste se určitě pozorně dívali, další dnešní otázka pro vás bude určitě jednoduchá. Kolikáté narozeniny slaví britská královna Alžběta? Pište na soutěž.prask@nova.cz. Víte? Tak a teď vám ještě prozradím, o co soutěžíme. V tomto díle máme pro čtyři z vás soutěž o produkty společnosti Forwerk. Dva z vás mohou vyhrát čistič oken Kobalt VG100 a další dva ruční akumulátorový vysavač Kobalt VC100. Jsou nádherné a sexy, přesto je krása neživý jako spoustu našich modelek. To, co je na jejich každodenním, co je jejich každodenním chlebem, je sport. Hodiny ve fitku, na hřišti nebo v ringu. Tyhle krásky umí máknout a často jsou jejich těla svalnatější než u mnohých mužů. Máme pro vás pět nejvíce sexy sportovkyň a začneme pátým místem, které jméno zazní. Pojďme tedy na to. Hudební svět přišel o další legendu. Dnes ráno nás opustil král popu 80. let, tedy přesněji řečeno princ popu. Taky vás v sobotu dostal další díl Tvoje tvář má známý hlas. Opět dokonalé stvárnění světových i českých ikon. Co na to ale asi tak říkají ti, kterých se to týká nejvíce? Samotných zpěváků, které naši soutěžící musí stvárnit. No, Louise Armstronga ani Michaela Jacksona se už asi nezeptáme. Co ale třeba takového písničkáře Honzy Nedvěda, kterého skvěle imitoval Petr Rychlý. Mohl se u toho skvěle bavit, ale také se mohl pořádně naštvat, že si z něj dělají legraci. Tak jak to prožíval samotný písničkář Honza Nedvěd, na to se ptala Veronika Petruchová. Jak už asi víte, naši slavní neustále někam chodí, užívají si večírky, párty, no a nám nezbývá nic jiného, než jim být neustále v patách. Jaro je symbolem barev a krásy. Zimní šatník pomaličku střídáme za letní a přichází nejrůznější změny. My se vydali na festival krásy a vzali vás do zákulisí focení kampaně.